Dnešní hovorika jsou z Čejkovic, z firmy Sonentor. Mým hostem je pan Tomáš Mitáček, zakladatel české části firmy Sonentor. Co vlastně vaše firma dělá? Čím se zabýváte? Dobrý den. My se zabýváme zpracováním bioproduktů a naše specializace jsou léčivé rostliny a koření, z kterých vyrábíme teda hlavně čaje a koření. My jsme se setkali zhruba před 3 lety, kdy jste vybírali kotel pro vaši provozovnu. A já se vás chci zeptat, jak jste vlastně dospěli k rozhodnutí, že byste si měli koupit kotel Multibio. Jak jste k tomu přišli? Já musím poděkovat kamarádovi Martinovi Gepavčicovi z firmy Seva Flora ve Valticích, kteří mě vlastně navedli na tady tu cestu, která jaksi byla zakončena koupí vašeho kotle a víceméně mě dal tipa, že existuje nějaký výrobce, který dokáže spalovat agropelety. A to bez nějakých technických problémů, které jsou často jako diskutovány ve spojitosti agropelety a normální kotle. Já si vlastně pamatuju na ten čas, kdy jste, já nevím, 3 roky zpátky zhruba, kdy jste přijel do Rakovníka a říkal jste, že u nás vyzkoušíte pelety, co jsme udělali, že jste absolvovali nějakou anabázi s ostatními výrobci, kteří vám slibovali, že dokážou takový pelety spálit. No, já ten příběh můžu říct celý, jak proběhl, to je trošku na díl, ale možná to zkusíme. Nejlepší nápady mám vždycky ráno o 5 hodinách a tak to jednou za to jsem se prostě zbudil a uvědomil jsem si, že nám vzniká jakýsi podíl při zpracování léčivých rostlin, který dál nevíme, nemáme pro něj využití. A je to velká škoda a vzpomněl jsem si na Karla Čapka a jeho Krakatit, kde inženýr Prokop si půjčil pudřenku nějaké dámy, která jaksi nechápala to, co on říká, a pak z té pudřenky udělal nějakou obrovskou detonaci. A mě v ten čas, jak to spojilo, že ten jemný prach, který vzniká u nás při zpracování léčivých rostlin, v sobě obsahuje taky obrovské množství energie, je potřeba tu energii nějak využít. No a odtud začala ta anabáze s hledáním kotle, který by si poradil tady s tímto prachem, protože jsme zjistili, že prach nejde, takže s peletama z toho prachu. No a neúspěch u běžných výrobců kotlů na dřevěnou peletu nás přivedl vlastně tady k vám Petrojetu. A teď už si můžeme říct, já myslím, že máte 2. sezónu za sebou? 2. nebo 3? Ne, letos jsme v 2. sezóně a musím říct, že kotel funguje. Ta myšlenka, která v první fázi se zdála jako fikce, a všichni vám říkají, že to je nesmysl a že to je blbost a že to nepůjde a že to nehoří. To je primární. Druhé, když to bude hořet, tak se to bude lepit. A za třetí, není na to kotel a tak dále. A vykašli se na to, nikomu to nejde. Tak mi se hrozně líbí na tom to, překonávat ty překážky. Když něco nejde, tak je to prostě ta výzva zkusit to a myslím si, že možná proto jsme našli společnou řeč. Ano, já si pamatuju, při poslední návštěvě jste mi ukazoval fotografie, jak to tady vypadalo, když jste začínali. A to mě velice potěšilo, protože tady vidím obrovský kus práce a vím taky, že jste vizionář a jsem rád, že jste tu anabázi absolvoval a že dneska si můžeme říct, jako, že vám to funguje. Já se ještě zeptám, kolik paliva tak spálíte za rok? My nejsme nějaký velký spalovač v uvozovkách, ale náš areál, který otápíme, má bratru nějakých kolem 2000 metrů čtverečních zastavěné plochy, z toho asi 1/3, možná 1/4 ploch, které otápíme, je 3podlažní, vlastně 4podlažní budova kancelářská, takže v tom vyšším rytmu ten zbytek jsou sklady. A primárně topení nám zajišťuje tepelné čerpadlo a do toho jako špičkový zdroj jsme přiřadili tady ten váš kotel Multibio a v loňském roce jsme vlastně spálili nějaký zhruba 35 tun pelet a jsme skutečně rádi, že se nám toto dílo zdařilo i s ohledem na to vnitřní nastavení jako lidské, kdy špičkový zdroj předchozí jsme měli propan,
a propan vnímám jako neobnovitelný zdroj, kdežto tady ta agropeleta nebo peleta vlastně z léčivých rostlin je obnovitelný zdroj, je to skytek, které příští rok znova narostou a my, které jsme nespotřebovali ve výrobě, tak prostě proženeme ještě tady tím kotlíkem a zatopíme si barák. Takže je to taková spokojenost z nějakých ekologických důvodů, které jsou výborné samozřejmě, a taky smysluplně zpracujete ty přebytky, co vám zůstane. Je to tak, je to víceméně jakýsi uzavření cyklu. Vytváříme bezodpadové hospodářství a stavíme a snažíme se posilovat nezávislost. Protože to, co tady jako paradigma bereme jako normální, že nakupujeme plyn, nakupujeme elektřinu, nakupujeme, já nevím, jiné média energetické vlastně od těch velkých hráčů, tak myslím si, že ve vývoji člověka je jako přechodné období a my máme teďka úkol jako generace i ukázat jiné možnosti, že vlastně toto bylo pohodlné, on se to budovalo, fungovalo to, ale cesta vede asi trošku jinudy. Jo. Dobře. Já se ještě chci ptat na jednu takovou věc. Spalování rostlinných pelet často přináší to, že zákazníci nám říkají, že to určitě bude smrdět, že to bude obtěžovat sousedy, ježišmarja, to bude prostě smradu kolem dokola, bude to kouřit z komína. Já si myslím, že díky tomu, že my nepoužíváme úplný režim, tak jako někteří výrobci, takže nemá tam co čadit nebo co prostě obtěžovat to okolí. Máte nějakou zkušenost s tím, že byste obtěžovali sousedy nebo nějaký poznatek z toho, že to prostě někomu to vadí, nebo zápach z komína? Jak to vnímáte vy? Ono to má dvě strany mince. Jedna je ta, že vy mluvíte o útlumovém nebo neútlumovém programu. Sám mám zkušenost s kotlem. Nejmenovat značku, prosím. Nebudu jmenovat značku, já jenom přemýšlím, to je kotel na dřevoplyn. A provozoval jsem ho ve svém rodinném domě a provozoval jsem ho asi 3 sezóny, než jsem ho jako vyhodil, protože jsem byl nejvíc nešťastný z toho útlumového režimu, kdy ten kotel, kdy se odstavoval a znova se roztápěl, tak náš dům vypadal asi podobně jako výtok na lokomotivního depa. A jako člověk environmentálně založený a s nějakým zeleným jako nálepkou i versus ostatní spoluobčané, tak jsem byl ve velmi špatné pozici, až jsem tady tento způsob topení prostě odstříhl a vyměnil za prostě normální zemní plyn, který neprodukuje vůbec nic. Co se týká kotle Multibio, který provozujeme, tak tady nedá se říct, že by byl úplně bez kouře, protože není ohně bez kouře, takže když zatopíte, tak prostě nějakých pár minut, než proběhne to rozhoření, tak něco se odehrává, ale ve srovnání teda s tím útlumovým režimem dřevoplynového kotle s pyrolízou je to věc jako nesrovnatelně nižší. Sám jsem jako technicky překvapen i z toho způsobu spalování, kdy vlastně je tam jeden jezevčík jako plamen, který regulujete podle jeho barvy, já nevím, prostě ty parametry, které nám byly doporučeny výrobcem, no a potom těch zplodin je opravdu minimálně. Otázka inverze může v tom okamžiku jakoby nástupu toho hoření jako chvilku něco produkovat, ale to je prostě asi normální věc. Počátku startu je to běžná záležitost vždycky, když si doma zapálíte v kamnech, tak to taky bude. Mluvím o tom z toho titulu, že nechci říct, že nic se neděje, něco se děje, ale ta míra bych řekl, že je výnosná. My jsme se dostali tady do stavu, kdy uvažujeme, že zvýšíme náš komín asi nějaké 3 metry. Teďka momentálně si necháváme dělat studii, protože konkrétně tady v tom období té inverze jsme si všimli, že několikrát prostě ten start a těch pár minut jakoby umí odcházet jako na střechu našich sousedů nebo jejich domků. A protože bychom nechtěli tady tímto jako vůbec obtěžovat, tak zpracováváme studii na optimální rozptylové podmínky. Dobře, já ještě se tam
takovou závěrečnou otázku, protože chci, abyste tuhle informaci předal našim zákazníkům. Je teda pravda to, co jsme vám slibovali, jako to bude fungovat? Prostě, že to bude automatický, že jsme vám řekli, ano, na vaše pelety to bude fungovat, bude to hořet, bude to v pořádku. Splnili jsme tohle jako výrobci? Myslím si, že jste splnili to, co jste říkali, bez zbytku, o tom žádná. Jediný věc, kterou člověk může vnímat, který je zmlsaný topení, propanem, plynem, prostě čímkoliv, co celé topení spočívá jenom v tom, že vám přijde faktura. A pak je pozvete jednou ročně revizního technika, který vám dá ten stroj do nějakého, nebo provede vám nějaký servis, tak člověk musí počítat s tím, že topí s pevným palivem a to sebou nese, má spojené nějakou starost, jo? Že musíte se občas na to podívat, je třeba udržovat hotel v čistotě a je potřeba vyvážet jednou za čas popel. Takže to je jediná věc, která je tam jakoby navíc, ale když to člověk srovná a poskládá dohromady ty benefity, jaké získá na druhé straně, tak si myslím, že to aspoň v našem gardu vůbec není zátěž. Takže odpověď je taková, splnili bez zbytku. A co se týká i nějakých servisních zásahů, které probíhaly jako v záruční době, a když jsme se s tím vlastně zžívali a učili, tak musím říct, že jsme spokojení a taky touto cestou bych chtěl i pozdravit a možná poděkovat za angažmá panu Dudíkovi, který jako servisní technik vlastně tento kotel u nás rozcházel a zaškolil naši obsluhu a jeho služby jsou, bych řekl, více jak nadstandardní. Dobře, pane Metáčku, já vám děkuji za dnešní rozhovor a někdy příště zase. Tak jo, nashledanou.